Vážené dámy, vážení pánové, dovolte mi, abych vás jménem organizátorů tohoto vzpomínkového večera spolku Česká škola bez hranic přivítala v prostorách Centra současného umění DOX a popřála vám krásný zážitek. Nejdřív se zaposloucháme do velice krátkého záznamu z projevu Tomáše Grulicha na konferenci Networking České diaspory, kterou pořádala stálá komise Senátu pro krajany žijící v zahraničí ve spolupráci s Akademií věd a spolkem Česká škola bez hranic v roce 2017. Sdělení je stále velmi aktuální. Přeji si, aby tato konference opět ovlivnila trochu lépe veřejné mínění v České republice o tom, že v zahraničí žijí taky Češi, kteří mají zájem o dění v České republice a mají zájem o udržování vzájemných vztahů. Úvodního slova se ujme předsedkyně spolku Česká škola bez hranic Lucie Slavíková-Bušér a na ní naváže Iva Jirovská, člen výboru spolku. Hezký večer všem. Já jsem doufala, že budu schopná tuto řeč říct z paměti, ale zjistila jsem při příchodu do DOXu, že nebudu. Takže ji budu částečně číst a tedy mě omluvte. Úplně na úvod bych chtěla poděkovat Centru současného umění DOX, který nám tento vzpomínkový večer umožnil zorganizovat právě zde. Sešli jsme se tady, aby jsme si společně zaspomínali, protože právě tady jsme se v roce 2018 loučili s Tomášem Grulichem na konci jeho senátorského mandátu v rámci naší tehdejší konference. Není vůbec pochyb, že jsou mezi vámi tací zde sále a u přímého přenosu, kdo jste Tomáše znali déle než já, kdo jste s ním spolupracovali na desítkách projektů, kdo jste s ním vědecky spolupracovali desítky let. Mimochodem, vědecké poznání a vědecký přístup k věci udělali Tomášovu politickou práci tím, čím byla. Věcná a racionální. Já si nicméně dovolím zmínit dlouholetou spolupráci se spolkem Česká škola bez hranic, který zastupuji, a agendu, na které jsme společně pracovali. Například na přípravě podnětů pro změnu legislativy ve prospěch žáka Čecha žijícího v zahraničí, na vypracování argumentů, proč je třeba školy v zahraničí podporovat, a to nejenom finančně. Výsledky této spolupráce přinesly zásadní změny a zlepšení do života všech českých škol v zahraničí, těch, které vznikly již v dávné minulosti a stále fungují, a těch, které vznikly v minulosti nedávné, a pak případně těch, které dále vznikají. S Tomášem jsme v neposlední řadě připravovali konference, které chtěly u odborné a obecně u široké veřejnosti vzbudit zájem o Čechy žijící v zahraničí. Tomáš usilovně pracoval na tom, aby propojil všechny, kdo se v zahraničí hlásí k České republice. Starší generaci, která již svou práci odvedla, a tu mladší, která teď může ukázat, co je v ní a pokračovat za započaté práci. Tomáš toho udělal opravdu hodně a za hodně mu vděčíme. A za hodně také vděčíme jeho úzké rodině, která je dnes s námi tady. Bez její podpory a pochopení by Tomáš nikdy této agentě nemohl věnovat tolik času, kolik jí věnoval. A tedy doufáme, že manželka Jana s dcerou a vnučkou budou vnímat tento večer jako malý dárek jim a Tomášovi. V otázce podpory Čechů žijících v zahraničí ale určitě není hotovo. Proto jsem upřímně šťastná, že Tomášovo dílo má důstojného a zodpovědného pokračovatele, nového předsedu stálé komise Senátu pro krajany žijící v zahraničí, pana senátora Tomáše Černína. Češi v zahraničí totiž patří Tomášům. Velké poděkování Tomáši Grulichovi za vše a hodně sil Tomáši Černínovi do další práce a boje. Slibujeme, že se budeme po jeho boku snažit, co budeme moc. Přeji všem krásný vzpomínkový večer a s vaším dovolením zvedám sklenku na oba Tomáše.
A teď bych předala slovo své věrné souputnici Ivě Jirovské, bez které by spolek Česká škola bez hranic neexistoval, ani tak dlouhodobě nefungoval, aby vás seznámila s malou novinkou. Děkuji za slovo. Když jsme přemýšleli s Lucí nad tím, jakou aktivitu vymyslet v rámci letošního třetího ročníku Dne české diaspory pro nejmladší generaci Čechů, kteří žijí v zahraničí, tedy děti a mládež od 6 do 17 let, napadlo nás vyhlásit překladatelskou soutěž, kterou jsme pojmenovali Česky rozumím, mluvím, čtu, píšu a překládám. Protože české děti v zahraničí, v českých školách i mimo ně, nejen, že česky rozumí, mluví, čtou a píší, ale jsou zcela jistě schopné, byť třeba po svém, ukázku z přečtené knihy přeložit do druhého jazyka země, kde momentálně žijí. Prvním kritériem pro výběr knih bylo, aby kniha byla od českého autora, abychom svým způsobem pomohli propagaci české literatury v zahraničí, a druhým kritériem, aby měla zajímavé téma, spojené ideálně s českými reáliemi a historiemi. Takovými tituly jsou v letošním ročníku například kniha Past na korunu, jejíž napínavý příběh z roku 1919 je zasazen do období tehdy ještě křehké Nové republiky, nebo Transport za věčnost, který dětem přibližuje téma holokaustu. V té době jsme také souběžně připravovali tuto akci a tento koncert a v tu chvíli nám přilétla myšlenka. Vždyť Tomáš byl historik. Proto jsme se rozhodli, že ke každé pečlivě vybrané knize k překladu bude vyhotoven i pracovní dějepisný list, který hodně rozvine téma zpracované v knize a umístí ho do historického kontextu tak, aby soutěž vedla děti nejen ke čtení, ale i k přemýšlení o české historii a českých reáliích. Výsledné práce budou vyhodnoceny a nejlepší odměněny. S laskavým souhlasem rodiny bude tedy překladatelská soutěž Česky rozumím, mluvím, čtu, píšu a překládám nést podtitul Cena Tomáše Grulicha pro mladé překladatele a historiky. Pevně doufám, že takhle by se to Tomášovi líbilo. Děkuji vám za pozornost. Tak já myslím, že teď Iva, ještě já jí teda teď pomůžu, poprosí pana Černína, aby řekl pár slov. Děkuju. Dobrý večer, dámy a pánové. Já musím říct, mě to je vlastně líto, že jsme se s Tomášem potkávali v Senátu pouze 2 roky, ale opravdu od té chvíle, co jsme se potkali, tak jsme si padli do oka, jak už řekla paní předsedkyně, Tomáš s Tomášem si obvykle rozumí, takže my jsme si opravdu rozuměli výborně a já jsem byl skoro dojatý, když si mě sám vybral jako svého nástupce předsedu stálé komise pro krajiny v zahraničí, protože já zdaleka nemám to vzdělání jako on, já jsem původně z jiného oboru, ale on si mě vybral, protože mám příbuzné a kamarády prakticky po celém světě a sám jsem chviličku taky v zahraničí pobýval. Takže mě to dojalo a já jsem byl moc rád, když jsem tu funkci převzal a mohli jsme se radit a často jsme se vídali ještě. Nenapadlo mě, že to tak brzy skončí. A přiznám, že jsem dneska s Tomášem trošku v podobné situaci jako s vlastním tatínkem, že občas se dostanu do situace, půjdu se poradit s tátou a tady si říkám, musím se poradit s Tomášem. No pak si uvědomím, že už to není možný. Tak jsem hrozně rád, že jsme se takhle sešli a děkuju vám všem, kteří jste přišli a hlavně vám, kteří jste přišli na ten nápad podobnou akci uspořádat a jsem si jist, že Tomáš nás z hůry sleduje a že se dnes večer bude bavit s námi. Děkuju. Já děkuji Tomáši Černínovi a nyní nastal čas na první hudební vstup, který nás přenese do světa jazzu, který měl Tomáš moc rád. Hraje Anna Kolingerová trio ve složení. Anna Kolingerová zpěv, Pavel Obermajer kytara a
Tomáš Vločuk, kontrabas. I'm a sentimental sap, that's all. What's the use of trying not to fall? You took advantage of me. I'm just like an apple on a bough, and you're gonna shake me down somehow. So what's the use to cook my goose, 'cause you took advantage of me. I'm so hot and bothered that I don't know my elbow from my ear. Suffer something awful each time you go, and much worse when you need. Here I am with all my bridges burned, just a babe at arms when you concern. So like the doors and call me yours, 'cause you took advantage of me. That's all. What's the use of trying not to fall? I have no will, you've made your kill, 'cause you took advantage of me. I'm just like an apple on a bough, and you're gonna shake me down somehow. So what's the use to cook my goose, 'cause you took I don't know my elbow from my ear. I suffer something awful each time you go, and much worse when you leave. Here I am with all my bridges burned, just a babe at arms when you concern. So like the doors and call me yours, 'cause you took advantage of me. Yeah, you took advantage of me. You took advantage of me. Já si nyní dovolím přečíst text dlouholetého kolegy z Etnologického ústavu Akademie věd České republiky a především celoživotního přítele pana Stanislava Broučka, který se dnes bohužel nemohl zúčastnit. Na cestě s Tomášem Krulichem.
Vlastně to byla i nebyla asi pouze jen jedna cesta. Ale když by byla jen jedna, tak měla určitě 4 podoby, neboť trvala 40 let. Tak dlouho jsme se znali. Na té první cestě jsem se s Tomášem potkal pracovně. On vystudoval národopis a historii a sloužil nejprve jako muzejník v severních Čechách, odkud začal spolupracovat s naším etnologickým ústavem na výzkumu českého pohraničí, kde se zabýval česko-německými vztahy. Pak to bylo na tématu slovníku etnické teorie. Ze severu přešel do Národního muzea v Praze, později se stal po sametové revoluci ředitelem muzea sportu. V místě svého bydliště na Praze 4 se kromě jiných činností pustil v barvách ODS do obecní politiky a pak do celopražské, až v roce 2007 se rozhodl kandidovat v senátních volbách. A tady se naše mysl prolnula s krajanstvím. Krajanství vlastně spojuje první naši cestu, to jest odbornou spolupráci s politikou. Byl jsem v době voleb v Bruselu a rozmlouval s univerzitním profesorem Janem Klášterským, patřícím mezi přední evropské onkology, o jeho celoživotním krajanství, protože jako syn diplomata zůstal s rodiči po roce 1948 za hranicemi. Tehdy na podzim 2007 byl profesor Klášterský rozladěn. Jednak musel úderem svých 65. narozenin končit na své klinice a pak, protože dostal z Prahy zprávu, že jeho dobrý přítel, onkolog, průkopník české chemoterapie profesor Pavel Klenner právě prohrál poslední kolo voleb o senátora Prahy 4. Já jsem už předtím dostal telefonickou zprávu od Tomáše, že profesora Klenera porazil. Zprávu od Tomáše jsem mu radostně oznámil, ale nijak jsem ho tím asi nepotěšil. Od té doby jsme s Tomášem na krajanství spolupracovali. Seznámil jsem ho s literaturou a také s krajany, kteří do Prahy přijížděli, z nichž mnozí byli a jsou mými a pak také Tomášovými přáteli, například Miloš Šuchma, Petr Bízek, Oldřich Černý, Ota Ulč, Ota Štorch a tak dále. Vydali jsme spolu několik publikací, pořádali několik kulatých stolů a konferencí s úmyslem, že se trošku pozmění, a to novým institucionálním nastavením, poměr této země k Čechům žijícím v zahraničí. Tak to by byla ta odborně politická spolupráce, která je druhou cestou, na níž jsme se setkávali. Tou třetí cestou bylo naše 40-leté dobré a těsné kamarádství, které jsem sice s jinými dobrými přáteli a kolegy také mýval, ale musím říci, že v tak intenzivní a těsné podobě jen asi s Tomášem. No a ta poslední cesta, na níž jsme se měli setkat, až půjdeme do důchodu, byl Tomášův geniální nápad. Léta se na něj připravoval, zřejmě když se nudil na nekonečných politických jednáních. Ten nápad spočíval v tom, že Tomáš vytvoří, skonstruuje nákladní pojízdnou moštárnu a že budeme jezdit po českém venkově. Lidé budou přinášet na své návsi ovocné přebytky. My je budeme pro ně moštovat pouze za část z jejich ovocného přebytku a nikoli za peníze. A pak z toho přebytku budeme v jeho malé palírně, nikoli již pojízdné, proměňovat je v kalvados a podobně. No a pak v Senátu rozprodávat senátorům, tentokrát už za peníze, protože těch mají tito až. A tak vytvářet v českém prostředí spravedlivá pravidla moštárny. Bohužel tento nápad jsme nestačili realizovat, ale já věřím, až se my dva opět sejdeme, že se někde na té další cestě, zřejmě v zahradách Aláhových, vynoří v zatáčce Tomáše svou pojízdnou moštárnou. Teprve teď bude vše mezi námi dokonáno. Krásný dobrý večer. První píseň, kterou jste slyšeli, můžete znát v podání Ellie Fitzgerald a stejně tomu tak bude u naší druhé písně This Can Be Love. This can be love, because I feel so well. No sobs, no sorrows, no sighs.
This can be love, I get no dizzy spells. My head is not in the skies. My heart does not stand still, just hear it beat. This is too sweet to be love. Oh, this can be love because I feel so well. But still I love to look in her eyes. But a papa poo-poo's day. I'm still about today. Papa, I'm dead and dead and but I've done the total. Papa, I'm dead and dead, but I've done still a dead. Papa, dead of bio. But I do up there, but I do up there, but I do up this can be love because I feel so well. No sobs, no sorrows, no sighs. This can be love, I get no dizzy spells. My head is not in the skies. My death's not that still, just hear it beat. This is too sweet to be love. This can be love because I feel so well. But still I love to look, you know. I love to look, but still I love to look in your eyes. But still I love to look in your eyes. Děkuji. Na řadu přichází paní Broňa Vacková, tajemnice stále komise Senátu pro krajany žijící v zahraničí, která s Tomášem spolupracovala téměř 12 let. Krásný večer, dámy a pánové. Já na Tomáše vzpomínám jako na milého, laskavého, vtipného člověka a hlavně bezvadného šéfa. A já bych vám chtěla takovou vzpomínku osobní říct, jak jsem Tomáše Grulicha poznala. V roce 2007 jsem se setkala s paní senátorkou Janou Juřenčákovou, která mi nabídla místo tajemnice. A já jsem se tedy vydala do Prahy na jednu akci, kterou tehdy komise pořádala, a ta akce se jmenovala Češi na Slovensku. Konalo se to v tom nejpěknějším hlavním sále v Senátu a u předsednického stolu seděl takový pohádkový dědeček. Ten pohádkový dědeček se mi představil jako Tomáš Grulich a pak vystoupil na tomto semináři a byl jako vždy úžasný. Tak jsem si řekla, v tom Senátu jsou zajímaví lidé, já to zkusím. Tak pak jsem tedy nastoupila na post tajemnice a s Tomášem jsme spolupracovali od samého začátku, kdy byl nejprve člen komise, pak se stal místopředsedou komise a pak to vypadalo, že se vůbec předsedou komise nestane. Totiž v roce 2012 sociální demokracie vyhrála ve volbách velmi silně a na post předsedy komise byl vybrán jiný pan senátor. Ale protože Tomáš diasporu miloval a celou tuhle agendu, tak s tím pánem senátorem komisi vyhandloval. Původně měl se totiž starat o komisi pro práci kanceláře senátu a naštěstí to dobře dopadlo a Tomáš 8 let vedl komisi pro krajany a vy ho znáte mnozí ze svých cest, miloval komunikaci s lidma napříč světem, miloval paní učitelky, kterých je tu hodně, a miloval také humor. Možná víte, že vydal knihu Humor spojuje. Miloval dobrý alkohol, o tom už mluvil Standa Brouček. A musím říct, že miloval život. A na závěr svého funkčního období říkal, až budu mít čas, napíšu knihu. Bude se jmenovat Bezmoc mocných. Bohužel už se to nepodařilo, nicméně vždycky s ním byla ohromná zábava. Vzpomínám na něho s láskou
a v kanceláři mám jeho fotku. Děkuju. Děkujeme. Nyní promluví Karel Kühnl, někdejší spolupracovník Tomáše Grulicha v roli zvláštního zmocněnce pro krajanské záležitosti, současný pracovník odboru lidských práv na Ministerstvu zahraničních věcí. Dobré odpoledne, dobrý večer, dámy a pánové. Já myslím, že můžu směle říct, že budu mluvit nejenom za sebe, ale i za několik dalších zde shromážděných bývalých zmocněnců pro krajany Ministerstva zahraničí a jsem rád, že se nás tady tolik sešlo. Je to taky důkaz vztahu k Tomáši Grulichovi. Já jsem Tomáše poznal před mnoha a mnoha lety. Dávno ještě nebyl senátorem, já jsem dávno ještě nebyl zmocněncem pro krajany, ale viděl jsem hned, že se jedná o člověka, kterého nemůžu popsat jiným slovem než srdcař. On byl, a nejenom ve věci krajanů, on byl ve všech věcech, které si vzal za své, byl takový ten neokázalý, neagresivní, ale velmi důsledný srdcař. On dobře věděl, že se ničeho nedosahuje ze dne na den, že se žádných spektakulárních úspěchů ani v té krajanské problematice nedosáhne ze dne na den, že je to taková ta práce po malých kouskách, skoro bych řekl v tom biblickém slova smyslu, je to práce, na které nám je uloženo pracovat, ale není nám dáno ji dokončit.
samozřejmě jeho jménem. My na ní budeme dál pracovat a doufám, že jednou ji dokončíme tak, jak bychom si všichni představovali, aby byla dokončena. Tomáš si byl velice dobře vědom, že kromě toho vztahu, kromě toho srdce, kromě toho vědomí, že je potřeba kultivovat pojítka mezi krajany, krajanskými komunitami a mateřskou zemí, si byl velice dobře vědom, že to má taky druhou stránku, takovou tu racionální, institucionální, organizační, že to nejde bez toho dosáhnout. A on taky dosáhl, ono to většinou nebyl žádný senzační výbuch něčeho nového, ale myslím si, že bez jeho trvalého pozitivního tlaku by možná nebylo ani to, co je v současné době, to, co se přece jenom trošičku zlepšuje. Já si velice dobře vzpomínám, že byly i doby, kdy dokonce ten skromný úřádek na Ministerstvu zahraničních věcí, oddělení, méně než odbor pro krajany, 5 lidí asi dohromady, byl ohrožen. Prostě se nemělo za to, že to je úplně nezbytné, někam se to strčí pod nějaký odbor. Natož, abychom postoupili tam, kam třeba se dostali Slováci, kteří mají poměrně významný úřad na úřadě vlády pro krajany. Bez toho tlaku, který Tomáš vytvářel, bychom na tom pravděpodobně byli ještě mnohem hůř. Já jsem ho měl jako člověka ohromně rád, ale měl jsem ho rád právě kromě jiného taky za to, že byl v té věci samotné tak důsledný a nikdy neuhnul ani o milimetr. On byl jako guma trošičku, jako ustoupit a zase znovu začít. A žádné téma nikdy neodpustil. Myslím, že to je pohled, všichni, kdo jsme ho znali opravdu dobře a dlouho, na něj máme. Ten pohled je nám pravděpodobně společný a mohu tady jenom opakovat to, co tady už zaznělo. Tam nahoru slibujeme, že v tom budeme pokračovat. Děkujeme, Tomáši. Sometimes I go out by myself and I look across the water and I think lots of things, what you're doing. In my head I paint a picture, 'cause since I'm coming home, well, my body's been a mess and I miss your ginger hair and the way you like to dress. Won't you come on over? Stop thinking of me, Valerie. Why don't you come on over, Valerie? Valerie, Valerie, Valerie. Did you have to go to jail? Put your hopes up for the cell. Did you get a good lawyer? Oh, I hope you didn't catch a tan. I hope you find the right man who fix it for you. And are you shopping anywhere? Change the color of your hair. Are you busy? And did you have to pay the fine? You were so judging all the time. Are you still dizzy? 'Cause since I come home, well, my body's been a mess and I missed your ginger hair in a way you like to dress. Won't you come on over? Stop thinking of you, Valerie. Why don't you come on over? Come on over, Valerie.
píseň od Amy Winehouse, Valerie. Děkujeme. Tomáš byl moc fajn chlap i politik. Všechny v zahraničí moc pozdravuji a moc všem děkuji za práci, kterou pro Českou republiku v zahraničí dělají. Přemysl Sobotka, bývalý předseda Senátu České republiky. Skutečně vzácný člověk, který od začátku pochopil a podporoval důležitost šíření české kultury a českého jazyka v zahraničí. O to také neohroženě bojoval. Jara Dušátko, profesorka češtiny, Univerzita Stanford, Kalifornie. Další jazzový standard můžete znát například od jazzové zpěvačky Billie Holiday. I'm gonna lock my heart and throw away the key. Uzamknu si srdce a odhodím klíč. I'm gonna lock my heart and throw away the key, 'cause I'm wise to all those tricks you played on me. I'm gonna turn my back on love, gonna snag the moon above, fill my windows up within, so the love bug can get in. I'm gonna park my romance, ride along the curb, put a side up on my heart, please don't disturb. And if I never fall in love again, that's soon enough for me. I'm gonna lock my heart and throw away the key. Tricks you played on me. I'm gonna turn my back on love, gonna snag the moon above, fill my windows up within, so the love bug can get in. I'm gonna park my romance, ride along the curb, put a side up on my heart, please don't disturb. And if I never fall in love, I'll see you. Nemohu se bohužel zúčastnit osobně, ale jsem s vámi v duchu. Pan Grulich byl silný muž, který miloval český národ a věrně mu sloužil. Jeho láska k vlasti nás bude dále posilovat a inspirovat. S velkou úctou na něj vzpomínám, Eliška Hašková Kulič. The girl from Ipanema. Tall and thin and young and handsome, the boy from Ipanema goes walking in. When he passes each girl he passes goes on. When he walks, he likes a samba, then swings so cool and sways so gentle. Then when he passes each girl, he passes goes on. Oh, but I watch him so sadly. How can I tell him I love him?
father's walking in. When he passes, I smile, but he doesn't see. Bam, de, bam, de, bam, de, bam, de. Stegam, de, bam, de, bam, de. Ba-dam, de, ba-de. Ipanema goes walking in. When he passes each girl he passes goes on. When he walks he likes the sun, but then swings so cool and sways so gentle. Then when he passes each girl he passes goes on. Oh, but I watch him so sadly. How can I tell him I love him? Yes, I will give my heart gladly. But each day when he walks to the sea, he looks straight ahead, not at me. Tall and tan and young and lovely, the boy from Ipanema goes walking in. When he passes, I smile, but he doesn't see. No, he doesn't see. He doesn't see me. Děkujeme. Zásluha pana senátora Tomáše Grulicha spočívá v podpoře Čechů žijících v zahraničí, včetně šíření znalosti českého jazyka. Vzpomínám s vděčností, opravdu hodně pomáhal. Dana Kalinová, bývalá a dlouholetá ředitelka Mezinárodního knižního veletrhu a festivalu Svět knihy Praha. Další píseň Put Your Records On od zpěvačky Corona Bailey Ray. Three little birds sat on my window and they told me I don't need to worry. Summer came like city moon so sweet. Little girls double dutch on the concrete. Maybe sometimes we got it wrong, but it's alright. The more things seem to change, the more they stay the same. Oh, don't you have this day? Girl, put your records on. Tell me your favorite song. You go there, let your hair down. South out of fitted jeans, I hope you get your dreams. Just go there, let your head down. You're gonna find yourself somewhere, somehow. Blue as the sky, somber and lonely. Sipping tea in a bar by the roadside. Don't you let those other boys fool you. Got the love that I prohibit you. Cause maybe sometimes we feel afraid, but it's alright. The more you stay the same, the more they stay the change. Oh,
tell me your favorite song. You're good at let your head down. South out of faded jeans, I hope you get your dreams. Just good at let your head down. You're gonna find yourself somewhere, somehow. Just more than I could take. Pity for and pretty sick. Some nights kept me awake. I thought that I was stronger. When you gonna realize that you don't even have to try any longer? Do what you wanna do, girl, put your records on. You're good at let your head on. Stop out of faded jeans, I hope you get your dreams. Just good at let your head down. Girl, put your records on, tell me your favorite song. You're good at let your head down. Děkujeme. Hlavním důvodem Tomášovy poslední návštěvy v Belgii v listopadu 2019 byl křest jeho knihy Humor zbližuje. Kniha odráží jeho věčně optimistickou duši a celoživotní postoj k lidské společnosti. S panem senátorem a jeho milou paní Janou jsme si povídali o životě a práci v Senátu, o zahraničních Češích a jejich dlouholeté touze volit korespondenčně. Tomáši, nikdy na tebe nezapomeneme. Dagmar Straková, předsedkyně a ředitelka České školy bez hranic Brusel. Další píseň je od našeho kytaristy Pavla Obermajera. Earth Song. Simple.
simple message floating straight into my heart. Vzpomínám na mezinárodní konferenci České školy bez hranic v létě roku 2017, kdy jsem se s panem senátorem setkala poprvé. Byla to zároveň moje první konference, které jsem se coby čerstvě zvolená ředitelka České školy bez hranic Ženeva zúčastnila. Dodnes si pamatuji svou ohromnou radost, když jsem zjistila, že budu mít pro své vize a plány takového podporovatele. Barbora Šimerová, Česká škola bez hranic, Ženeva. Antonio Carlos Jobim, Corcovado. Quiet nights of quiet stars. Quiet goats from my guitar, floating on the silence that surrounds us. Quiet thoughts and quiet dreams, quiet walks by quiet streets, and the window be looking on the mountains and the sea. How lovely. This is where I wanna be, here with you so close to me, until the final flicker of December. I who was lost and lonely, believing life was only a bit of tragic check, have fun with you. The meaning of existence, oh my love. A day, standing to fight up, and then they, Bob and Devil, Bob, standing there, Bob, but oh, I. Didn't pay. By quiet streams and the window below.
all the mountains and the sea, how lovely. This is where I wanna be, here with you so close to me, until the final flicker of December. I was lost and lonely, believing life was only a bit of tragic check. Have fun with you. The meaning of existence, oh my love, oh my love, oh my love, oh my love, oh my love. Děkujeme. Pan senátor Tomáš Grulich byl neuvěřitelně milým člověkem. Dokázal se vcítit do našich problémů, pochopit naše potřeby a uznat poctivost našeho úsilí. Bude nám všem velice chybět. Zuzka Jungmannová, ředitelka České školy bez hranic, Londýn. Dívám, zahrajeme písničku Route 66. Můžete ji znát například od Chucka Berryho. Well, if you ever plan to more the west, travel my way, take the highway, that's the best. Get your kicks on a route 66. Well, it finds from Chicago to LA, more than 2,000 miles all the way. Get your kicks on a route 66. Now you go through St. Louis, jump in Missouri, and Oklahoma City is the minor breeder. You will see Amarillo, Gallup, New Mexico, Flagstaff, Arizona, don't forget me, no, not Kingdom, back so San Bernardino. Won't you get hip to the style when you make that California trip? I get your kicks on the route 66. Plan to more the west, travel my way, take the highway, that's the best. I get your kicks on route 66. Well, it binds from Chicago to LA, more than 2,000 miles all the way. I get your kicks on route 66.
Now you go to St. Louis, Japan, Missouri, and Oklahoma City is mine to breed. You will see I'm a real old gal of New Mexico. Flagstaff, Arizona, don't forget Venona, Kingdom back slow, San Bernardino, won't you get hip to the style, team when you made it California dream. I get your kicks on the route 66. I get your kicks on the route 66. Get your kicks on the route 66. Děkujeme. Vážení přátelé, tak my se s váma loučíme z Centra současného umění DOCS. Já vám přeju krásný podvečer, krásný večer a plodné další večerní a noční diskuze. A prosím vás, ještě jedna důležitá informace. Teď, až to celý skončí, je možnost vystoupat tady ke vzducholodi a také vstoupit do vzducholodě a společně se tam vyfotografovat, abyste měli vzpomínku. Tak, hezký večer. Naschledanou.